Silko. Malé spotřebiče pro velké věci. Rozhodli jste se žít zdravě, nebo prostě jen máte rádi jídlo, které se zbytečně nekoupe v tuku? Pak vás jistě neminul trend poslední doby a uvažujete o pořízení horkovzdušné fritézy. Dnes tu mám jednu od Filka, která ale nabídne mnohem víc, než jen samotné fritování. A tady je horkovzdušná fritéza Filco PHAO 1000 v celé své kráse. V balení vedle samotného spotřebiče najdete ještě bohaté příslušenství. Otočný rožeň, fritovací buben, 3 mřížkované pekáče, 1 plný pekáč, set jehlic a nebo třeba bezpečnostní rukojeť. Tak, ta je tady. Samozřejmě nechybí ani záruční list nebo návod, ve kterém se dozvíte všechno důležité. A není toho málo. Horkovzdušná fritéza Filco PHAO 1000 jde totiž o kus dál než klasické spotřebiče této kategorie. Jak už vám asi došlo podle výčtu příslušenství, kromě klasického fritování horkým vzduchem máte možnost si například ugrilovat celé šťavnaté kuřátko na otočném rožni, usušit sezónní ovoce, zeleninu nebo bylinky, připravit vynikající špízy, ohřát už uvařený pokrm nebo třeba rozmrazit věci přímo z mrazáku. A samozřejmě platí, že většinu jídel je možné připravit bez použití oleje nebo jen s jeho velmi malým množstvím. To všechno díky cyklonovému ohřevu, který rozproudí horký vzduch celým vnitřním prostorem. Fritéza Filco PHAO 1000 nabídne celkovou vnitřní kapacitu 10 litrů, takže prostoru pro vaše kulinářské experimenty má opravdu na rozdávání. Je vybavena přehledným LED dotykovým displejem s 9 automatickými programy pro snazší ovládání. Samozřejmě, že si teplotu můžete nastavit podle sebe a svých potřeb v rozmezí 40 až 200 stupňů. Stejně tak si nastavíte i čas úpravy vašeho oblíbeného jídla. V průběhu vaření si na něj také můžete rozsvítit. Co se děje uvnitř fritézy, tak zkontrolujete skrze průhledná dvířka, aniž byste museli fritézu otevírat. A tím přicházeli ocené teplo uvnitř. Shrnuto a podtrženo. S horkovzdušnou fritézou Filco PHAO 1000 a její širokou paletou příslušenství připravíte velké množství různých jídel při použití minimatuku. Takže vaše jídla mohou být nejen zdravější, ale také chutnější. Fritézu ale využijete i ke grilování, ohřívání, sušení nebo třeba rozmrazování. Prostě se stane multifunkční a nepostradatelnou pomocnicí. Filco. Malé spotřebiče pro velké věci.